Vydrž. Vydrž. Píchni do toho. Jo. Divný. Čekaj, nejmi to. Tak mě ta... A budou mi od toho lapit ruce, nebo ne? Ne, nebudou. Každý mu dej kousek, tak budou, to je no. Super. Budou, no. No, budou. Dost budou. Další lepido, pro děcka. Ne, ne. No, smula. No, vylost. Počkej. Když mám si to, ono se to rozděluje. Ty vole! Jo, neříkej mi vole, já tě říkám cucáku.